Takže čus, takže dobrý den, dámy a pánové, zdravím vás u 16. partu GTA Vice City Let's Play. Měli byste to vidět ve středu 23.10. a ještě uvidíte Silent Hill 11. part. Tak, my se teda vrhneme na další mise. My se vrhneme na další mise. Počkej, moment, večko, to je zase někde jinde, se to přehodilo? Hej, to bude asi venku. Jo, jinak musím vám říct ještě jednu věc důležitou, no, ono jich je víc, ale... No počkej, tak nejdřív hodíme tu misi, já se musím podívat. Jo, hned tady. No nic, tak jdem na to. Ježíš, počkej. Tak. Yo, moron! What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be so... Tak ten je dobře nasamnej. Hej, to vám potom řeknu, co se stalo. Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses and now the cops are crawling all over it. Ty vole, to zase budu failit, to je jasné, to je úplně jasné. Tommy Vercetti just doesn't cut and run. To je frajer, ty vole. No ty vole, policajti, tak to není dobré. To bude asi nějaká těžká mise. O, tak to bude dobré. Za policajty, právě za policajta, no tak to bude masakr. Pojďme všichni tři, pojedem. Jsem chtěl jít vrtulníkem s Lencem. Nějaká časovka? Ne. Jasné, takže musíme stát se hledaným, aby ti policajti pronásledovali. Jasné. Počkej, jedu jenom s Lencem, tak dáme si vupy, nebo počkej, já radši si vezmu nějaké rychlé auto. Ještě před tohle misi, nebo před tímhle partem, jak jsem ukládal minule, já jsem to musel tak rychle nějak ukončit, a blbec jsem nechtěně zvedl telefon, když nám Lenc volal, počkej, já tam, kde to je? Lenc nám volal a byl celkem nasraný, já jsem vám to nenahrával, protože jsem na to zapomněl, nebo já jsem to odklikl nechtěně a pak jsem to musel uložit, protože dělat celou tu misi znova, minulou se mi fakt nechtělo. No volal nám Lenc, byl celkem nasraný. Říkal tam něco jako, že si ho nevážíme a takové věci. A to mi mu říkal, ať se uklidní, že v tom jedem spolu a takové různé. No bylo to celkem dlouhé ten rozhovor, ale nevím, no prostě byl nasraný, vypadá to, že je nasraný i teď, že se ho nevážíme a tak, že pro nás dělá hodně. Takže tak, no, tak jedeme na tu misi teda. Já počkej, potřebujeme, ať nás hledají policajti, ale se tam nejdřív dostat, tak si chuj. Já se tam musím nejdřív dostat blízko a tam to vyprovokuju. Aspoň dvě hvězdičky, nebo co tam bylo? No tak to nebude žádný problém, že jo, pro Briana. Ještě něco jsem vám chtěl říct, nějakou hodně důležitou věc. Jo, to vám řeknu, ale nevím, jestli teď už, protože teď už se něco bude dít. Asi. Jasné, tak počkej. Vyprovokovat, ale musíme nejdřív vyprovokovat něco, tak pojď. Dobrý den, pane, je mi líto, ale budu vás muset... No, super, tak pojď, to bude jednoduché. Zabijem tady toho policajta akorát. Pojď ven. Ne! Tak, super. Nalekej dva policajty, aby tě sledovali do garaže. To by neměl být problém. Tak pojď. Nastup. Ježišmarja, do prdele, jsem se ti povzneším. Jo, počkej, do garaže. Do tady té garaže někde? Jo, tu, aha. Aha, jsem se... No tak to je jedno. Tak pojďte, hoši. Aha, super. Dobré, takže nalekli to, tak to bylo celkem jednoduché, ale to nebude jenom tak... O, to bylo rychlovka. To byla rychlovka, hoši. Ale to bude těžké, určitě to nebude jenom... Paráda! Policajti, jak mají být. Vezmi policajní auto a jdi položit bombu pro Dany, nakopním, jasné. Tak jdem. No, něco se posede, to je jasné, pojď Lenci. Tak, jedem. Díval jsem se teďka, jo, hvězdička, tu nepotřebuji teď. Díval jsem se teďka, jaké jsou tady mise a zase jsem přemýšlel nad tím, jestli mám vůbec dohrát. Já jsem chtěl nejdřív, že dohraju 100% tady toto Vice City, protože tady je strašně hodně ještě takových různých misí, na šikovnost a co to tu ještě je, no prostě různé takové ty RCčka, jo, takové ty vrtulníčky malé a autíčka, takové, hej, kolik je těch policajtů tady, to se mi nelíbí, a to vám řeknu asi potom, protože teďka asi bude nějaký mazec, nakupnice na to, tam vidím policajto, hvězdičku další, já nevím, co mám dělat, jestli mám, já musím asi tam zajet, nebo počkej, já zkusím vystoupit, co on, vrať se do... Ne. Ty jsi nenapadný jak Fredka, kamo. Jdi na značku a polož bombu. A vojací do prdele. Hej, ještě, že mám tu vestu, hej.
Ty vole! Dobrá, ale stíl jsem to nebo nestíl? Počkej, pojď 5 sekund. 5 hvězdiček! A tohle auto já nechci. Počkej, jednu hvězdu si tam hned vemu. Počkej, Lenci! Ty vole, já ho budu muset chránit, že jo? Počkej, vezmu si tady jednu hvězdu, ať to není takový hardcore. Lenci, pojď, prosím tě. Jo, vrátím, ale... Tak vezmeš tu hvězdu, nebo ne? No proto. Vezmu Lence, zajedem se přestříkat. A my se motá teď. Jo, on je tam nahoře, debil. On je v autě, proč jsi v autě, ty chuju? Hej, ty magore! Tady do toho auta vlez. On si tam bugl, ne, zase? Děláš si prdel? On je debil, ne? Jak jdeme? Kde je? Tady je, pojď. To je debil, on si tam fakt bugl, ne? Hej, samé bugy poslední dobou, dámy a panové. Furt bugy. Moment, ale jdu se přestříkat, to nebudu riskovat. Jasné, tady. Tak jedem. No ty si to zas vymňoukl, ty vole. Tommy, ty si... Chuj, no tak toto bude totální mazec už. A jedu dobře vůbec? Zasahovka? Jo, jedu. Já to nedám, tady tuto misi... No, a jsem v prdeli. A len se chránit ještě. Jak si pamatujete určitě z minulých misí, tak to byl docela hardcore. Hej, jestli takhle odsleduju to a udělám to, tak jsem docela borec, ty vole. Jo, dobře, to je tady kousek. Hlavně nezačít hořet. No, ale už čmudíme. A chujové musí do na... Lenci, pojď, poběž. Tak, super. A stejně jsme v prdeli, tak to je jedno. Dej mi to auto. Nech mě. Lenci, pojď. Lenci. Jedem, ty vole. Už je to tady kousek, to musíme dát. Zasahovky po nás. A ještě další. Počkej. Super, tak 3 hvězdičky, to už by mohlo být v pohodě. Tak počkej, přestříkat se rychle a je to. Hej, ty vole, že bych to dal na pop... Nedotkl se ničeho tak horkého, to si děláš prdel. My potřebujeme obyčejné auto nějaké. Toho hajzlu, no nic, tak 3 hvězdy, to je celkem v pohodě, tak jedem tam, kde máme jít. Jet do toho, do svojí. Jak to, že jste tady vy, když mám jenom 3 hvězdy? Ty vole. To je psycho toto. Psycho, dámy a panové. To auto... No počkej, když bych to riskl a šel bych se fakt přestříkat, nebo jedu dom. Já nevím, ty vole, 3 hvězdy to jde, to dám. Hej, jestli to dám na poprvé, tu misi nechci to zakříknout. Ale jestli to dám na poprvé, tak papa paráda, dámy a panové. Ne, nebourej do mě, nedělá se to. Dobrá jena se nebourá. On to nechce přestříkat, no, protože to je policejní auto, no. Mě to taky, jsem na to úplně zapomněl, mi to nedošlo. Pojď. Super. Hej, ale my nedojedem, protože už čmudíme zas. Do hajzlu, hej, to je místě zase na posraní toto. Já vím, že tady je kousek někde lakovna, ale když nemáme normální auto, tak je to stejně jedno, je to jedno. Tak, a už nebourej do mě, nebourej, prosím. Počkej, kudma. Já jsem pezmaten, totálně. Ty vole, jsem tam, já jsem kousek, ale nepřestříkám se. Ne, to nepůjde takhle. Já musím vystoupit. Doufám, že ho nepřejedou, chuje. Je tu nějaké auto někde zaparkované, prosím. Lenci, pojď za mnou. Tady musí být někde nějaké auto normální. Já to vím, že... Policajti. Umřete, pane. Tak. Aspoň to nemá prostřílené gumy. Nastup! To je debil! Pojď! Lenci! Lenci, dělej! Oni ho přejedou. Dobře, ale mám plán. Mám už plán, dobře, zatím teda cajk. Tak, dáme to ještě jednou. Rychle pryč. Teďka mám tak jiný plán. Budu se snažit teda nevystupovat z toho auta. Budu se snažit vyhýbat pasům. Jedna hvězdička zase... Počkej, já ho tam nechám toho Lence. Já si ho hned vyzvednu, doufám, že ho nezabiju, ty vole, chuje. Vezmu si tu hvězdu. Já vím, že jsem ho nechal vzadu. Ty vole, tady je takové špatné auto, staré, hnusné, pomalé. Nevadí. Pojď. A jdem se přestříkat, doufám, že zase nehodí pas, chujové. Dobré. Takové žužovoučka, to pěkné. Pojď! Tak, počkej, kde je to nejkratší cestou? No zase budu se tam tu majet. Jedem! Lenci, ty vole, hovado, ty jsi pomalý jak svině. Jedem. Hlavně bacha na ty pasy, protože jak nám propichnou pneumatiky, tak jsme v prdeli.
A je to na hovno. Ale tady toto auto snad už by nás mohli nechat přestříkat, ne? Já doufám. Pojď, to dáme, Lenci. Hovado, dívej se, už to tam na mě zkoušel zase. Ty, vy musíte stát zrovna tady. Plazní. Ne. Tak, pomaličku. V klídečku, zavři to. Pohoda, super. Na podruhé, dámy a panové. Dobré, nový motor, jasné. My máme furt to, jsme furt převlečení za cať. Já jsem chuj, doufám, že nám to nenaběhne za ty 4 hvězdy. No snad ne. Nic, jedem domů. Já vím, že jsem to mohl udělat trošku hardkorově a zajet. Počkej, jedu, dobře. A zajet s těma 5 hvězdičkama třeba k sobě do vily, ale já na to fakt nemám náladu. Takže jsem to udělal takhle zbabě, ale teď vám aspoň můžu říct to, o čem jsem mluvil. 100% hry, no určitě nebudu sbírat balíčky, že jo? Aby jsme měli 100% hry, tak potřebujeme sbírat i takové ty balíčky, nebo ty panenky, nebo co to je. Víte co, takové to zelené. Já sbírat 100% nebudu, to jsem nesbíral ani v trojce. Takže já nevím, jestli mám zkoušet vůbec ty RCčka, nebo takové ty minimise, nebo ty submise, takové ty. Já vám když tak jenom ukážu, co se dá dělat, nebudu to asi plnit, jenom vám ukážu, vždycky si vyzkoušíme jednu, udělám speciální pár zase nějaký a jenom si to vyzkoušíme, jo. Pak tady jsou nějaké zavory na stadionech a takové věci, které nejsou ani moc důležité, si myslím, počkej, jo, dobré. Ale k 100% dohrání to potřebujeme, že jo, ale nevím, no. Každopádně, vy toto video vidíte ve středu a zítra neslibuju vám nic, neříkám, není to 100%, ale možná udělám livestream. A ten livestream by byl o tom, že bychom plnili ty mise za ty policajty a tak dále. Jo, víte co, prostě jak máte třeba za zachránku, pak tam je pizza a takové ty věci. Protože jsem zjistil docela zajímavou věc, co jsem nevěděl. Že když splníte všechny mise třeba za zachránku, tak máte pak 150 lifeů. Ne, vlastně tam máte nekonečný sprint. Za policajty pak máte 150 nebo 120 vesty, no tak nějak. Jo, nebo pizza, tam je taky nějakých, myslím pak 150, počkej, jo, mám tady, dobré. A takové věci různé, jo, pak tam myslím nějaká střelecká mise, tak to bychom udělali v livestreamu, abych vás tím nenudil v let's play. Ale říkám, neslibuji ještě nic. Úkol s ochranným kruhem splněn, paráda. Tak, a teďka se chci podívat, jo, už nám to vydělává prachy, opět rychle, ty vole, Vercity Estate teď přinaše 5000 za den. Nezapomeň si vyzvedat hotovost, super, paráda, dámy a pánové. Když se podívám tady, tak zatím tady žádné mise asi nemáme. Ty final missions, policejní oblek byl doručen a policejní stanice, jasná. No nic, tak já si to jdu uložit a vrhneme se na další misi asi na co? Tu korunku máme zadělanou, že jo, tam musíme pro ty haťany, tak nevím na co. Dáme telefon, dáme ten telefon asi. Dám si čokoládku. Už zase nadává, no. Už nám po druhé vola. A mě to nezajímá, Lenci. To je chuj. No nic. Jdu uložit. A vrhneme se na další misi. Tak je zatím čus. Tak jdu si pro vrtulník, mám to uložené. Já doufám, že ten vrtulník tam bude, protože se mi psali, že furt, že tam není vždycky. A poslední dobou, ale vždycky, když tam přijdu, tak tam je. Mám na to celkem štěstí. Jo, je tam zase, hej, paráda, super. Tak jo, jdem to vyzkoušet. Zase jsem nečetl si ty vaše komentáře a tak dále, protože říkám, teďka nahrávám v kuse a nevím, jak to bude s komentářem a to. Teď to zatím řešit nebudu, ani nemám jak. Tak počkej, jdeme na telefon? Nebo tetičku? A ve telefon. Tam by mohl být i nějaký závod, protože zatím jsem ve Vice City jenom jel loděma závody, ale zatím jsem si neto. A zatím jsem si nezazávodil autama. Počkej, to nám zatím nevydělává, to se vrhneme asi příští part na ten Sherry Popper. Asi, nevím, no uvidíme, podle toho. Jak dopadne tady ten telefon, jestli to budou nějaké těžké mise, nebo kolik těch misí vůbec tady. Airport, ty vole. A mohly by být nějaké závody na letišti, ty vole. A kde to je? To je někde vevnitř, ne? Jasné, ty vole, jak se tam dostanu? Do prdele. Já jsem tady na tom letišti nikdy nešel dovnitř totiž. A ten telefon je vevnitř. Kde je vchod do prčic? Tady? Hej, tak ale děláš si prdel ze mě? No asi bude tam zvenku, že jo? Logicky. Ale kde ty vole, vůbec nevím. Hej, ani nevím jak dlouho nahrávám, takže asi jenom načnu misi. Nebo nevím. No tady je vchod, vole. Tak tady musí být logicky i někde
No nic, projdem si to pěšky. Tak to asi na střeště nebude telefon, ne? To se mi zde jako chujovina největší. Hej, kde je ten vchod? Já jsem slepý, ty vole. No kurva se tam chodí? Že by tam tu, to je blbost, ne? Já říkám, já si to nepamatuju, dlouho jsem tady, ale určitě se tam... No zvenku se tam dá jít, ty vole. Teď tam byl vchod jak prase. No už tam zvoní. No teď tam je, ty vole. A možná tam, jo, tady je další balíček, vidíte? Ježíš, sprint mi došel zase, no to říkám. To když tak zítra, jestli bude ten livestream, tak uděláme ty mise třeba za zachránaře, nebo to, ať mám ten sprint. Tam je nekonečný sprint vlastně u toho zachránaře, když uděláte ty mise, jak myslím 12 nebo 20, nevím. Což by se nám hodilo, určitě by se nám hodilo 150 vesty, 150 life nebo 120, a ty nevím. Takže tak, no počkej, toto je 16. part, ale takže ještě 20. part. To bude až za dlouho na ten, to udělám ty easter eggy pak. To už, ať se na to psychicky připravíte. Ježíš, já jsem chuj, úplně to zbytečně zdržuju. No, ale každopádně, asi jenom tu misi načnem a já hned začnu nahrávat dál, takže pohoda a... Ale asi to už ukončím tady. Omlouvám se zase, jestli to bude nějaké kratší nebo něco. Protože vůbec nevím, jestli mám zmatek v hodinkách. Takže uvidíme, no možná to stihnu, uvidíme podle toho, co to bude za misi. Tady je vchod jak prase, ty vole, cedule ti tu svítí, ty chuju, a ty to nevidíš. Omlouvám se, jsem dement. Hej, ale počkej, mi se zbraně zruší, že jo? To tady jsou venku. No moment, tak tam jdem, ale rychle než... Já nevím, jestli ty zbraně zmizí nebo nezmizí, asi ne, ale... No do prdele, co to bude za mísu? No nic, jdem na to. Check out, edit the check in. A čím, vole? Aha, takže máme sledovat asi nějakou borku nenapadně. Vezmi si odstřela. Jo, super, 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 super. Sleduj tu ženu na balkoně. Je tam žádná, ne? Já ho nevidím. Sleduj po eskalátoru, jo. Když spolu dohovoří, zabij osobu, se kterou mluvil, a nezabij samotnou. Jakmile bude cíl mrtvé, vem aktovku do nezvy prodejný obchodu se zbraně downtownu. Jasné. Musíme počkat, až ona udrž si od cíle odstup, jasné, říct se měří do vzdálenosti právě v horním rohu obrazovky, jasné, to znám z GTAčka trojky, pokud se zaplní, cíl ti uvidí. Dobré, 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 už chci rád, pojď, bono, pojď do mě, dobré, tam je šipečka, vzdálenost. Ukaž to, no a teďka si sjede pod tom eskalatorem, s někým se bude bavit a pak toho typu budu muset zabít. Vzdálenost, no mi to stačí i tady takhle, a tu ho sejmu úplně na pohodu. Už jde. No, trošičku blíž radši půjdu, ale nevím, kde ona půjde, ty vole. No, jestli to svoknem tady tu misi nějak rychle, tak vám ju nechám, nebudu to střílet nebo něco. Vzdálenost, bacha na to. Policajt nic, ty vole. Jo, tam s tím se bude, wow, počkej. Tak, dobré, s tím se bude bavit asi, že? Tam jsou dva ale, počkej, to je ochranka. Bacha, vzdálenost, musím se dát bacha. Já už se s ním dobavil, a který to byl ale? Vem tu aktovku, tak, dobré, to byla ochranka asi letiští. Ty ani nevíš, co jsi způsobila, kravo. Dobré, dones aktovku do prodejní zbraní, dvě jezdy, to je pohoda. Hej, ale ty zbraně chci. Tak děláte si prdel, oni tu vědou, ne, vole. No tak počkej. Já se to obejdu, doufám, že mi nepřejedou něco, nebo něco. Hej, dvě... Ne, tak. Nechte mě, paní policajti, já se tady poberu zbraně, který mi opatří. Počkej, ještě jsem ho něco nechal. Brokovnicu. Tak. Tak a teď se musím odsud dostat. Vrtulník, parada, ještě že tu zůstal. Pohoda, hlavně ať mě nechytnou, víte co, nezatknou. Vrtulníkem to pořešíme úplně luxusně. Já jenom doufám, že stihnu zletnout. Protože to bývá většinou vždycky održku. Ne, nestihnu, nenastupuj tam, vystup. To bych nestihl. Tak. Já je postřílím, ať zlítnu hlavně. Počkej. Jeď, Tommy. Už jeď, vole, jo, už jsme v pohodě, celkem dvě hvězdičky, jsem čekal, že to bude horší. Ty vole, to je zas mise. No masakr. Tak počkej, dojedeme teda tam na místo předání a tam to už ukončím a pak to pojedu uložit zvlášť. To vidět nemusíte asi. Kde je to místo předání, kde to zase je, ty vole? No ale luxus, stihli jsme dneska dvě mise, telefon, uvidíme jak potom, jak to doděláme tu misi, jestli bude mít ještě nějaký telefon, nějakou misi.
Vůbec nevím. Pokud ne, tak máme další check, si můžu odškrtnout v úkolech. Další kolonku mám splněnou. A příště se asi vrhneme na tu tetičku, protože já jsem furt na ně zvědavý. No podle toho, jak ty telefony, no, jak to dopadne, jak to bude. Ty vole, ještě, že jsem vzal ten vrtulník. Hej, ten je úplně luxusní, já to říkám pořád, já vím, já jsem chuj, ale... Prostě s vrtulníkem, víte co, pořešíte levou zadní věci. Počkej, jo, tady emunation. Parada. Krasa, tak, pojď. Mise dokončena, 8000, dámy a panové. Podívám se, jestli máme telefon. No zatím ne, ale je možné, že nám zase zavolá někdo. No to nebudem řešit. Já vám děkuju za... Ty vole, jsem si říkal, jsem nějaký zelený, ne? To zrovna po to zelenou... To tak svítilo blbě. No nic. Děkuju vám za lajky, komentáře, odběry a tak dále. Tady Elvis se s váma loučí na motorce. A uvidíme se příště. Takže příští part uvidíte 25. pátek. 17. part. Mějte se a čus! No, co jsem tu chtěl říct? Jo, Mr. Whoopi, vy co jste určitě, pokud jste viděli GTA 3 Let's Play můj. Pan si svědorovský roznášej pro... Ne, to nechci ještě. Nebo jdem to dělat dneska. Za každou transakci budu dostat peníze, či no, pro ještě víc. A jasná, aha, policie. Vždycky gangu nebo prostě z těho toho okudu najít. Aha. Čekaj, jestli je to přátelí. Oh.